Krásný den, opět po týdnu začíná Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Fotbalový stadion v Hradci Králové má svého správce stavby. Město konečně podepsalo smlouvu se společností Arcadis Czech Republic. Magistrát je přesvědčen, že na základě této spolupráce se podaří úspěšně vybrat stavební firmu, která nakonec multifunkční stadion postaví. Chtěli jsme, aby tam byl stavební dozor, pomoc při koncipování vlastně zadání pro zhotovitele a také bezpečnost práce a přirozeně multifunkce. Město má alokováno 605 milionů korun bez daně. Firma v tuto chvíli vymýšlí koncept stadionu a zahájila práce na projektování místností. My jsme společně do toho výběrového řízení šli se společností IFS, což je německá společnost, která se specializuje na přípravu a výstavbu těchto fotbalových stadionů a kteří mají obrovské množství referencí, takže oni jsou ti nejlepší, kteří vlastně můžou ten fotbalový stadion vymyslet a nějakým způsobem navrhnout. Dalším krokem bude vypsání samotného výběrového řízení na zhotovitele stavby. To radnice předpokládá po letních prázdninách. Magistrát stále počítá s metodou design and build. Hradečtí dobrovolní hasiči dostanou nové automobily. Tyto speciální vozy jim ulehčí těžkou a záslužnou práci. Celkem dvě dodávky s nástavbou určené k rychlým zásahům a přepravě osob poputují dobře z Hradu a Malšovic. Radnice teď schání dodavatele těchto hasičských aut. Tyhle speciály vyjdou navíc jak 1,5 milionu korun. Nebudou to tedy cisterny, ale budou to osobní automobily, které jsou projektovány zhruba pro 7 požárníků nebo záchranářů, jak to vezmeme, s tím, že se tam vejde také potřebný materiál, který by k jejich zásahu potřebovali. Město také pro dobrovolné hasiče opravuje hasičskou zbrojnici v Plotištích. Tady už v srpnu díky přístavbě vzniknou nové šatny se sociálním zázemím. V podstatě tím společně s rekonstrukcí staveb, s rekonstrukcí požárních zbrojnic, bychom vlastně dokončili jakousi rekonstrukci nebo revitalizaci hasičského záchranného sboru v našem městě a jsem tomu velmi rád, protože tady tito lidé si zaslouží obrovskou pozornost, ale také dík. Nové vozy začnou dobrovolní hasiči užívat od začátku nového školního roku. Už to vypadalo, že se léto bude muset obejít bez tradičních festivalů. Ve východních Čechách byl například zrušen jak Majáles, tak i České hrady. Naštěstí vše spasil Létokruh. Unikátní festival, který zachránil letošní léto, má zastávku pouze na 3 místech po celé České republice. Jednou z nich je i prostranství u hradeckého Aldisu. Já jsem vlastně součástí týmu, který připravuje v Hradci Majáles a tak se vlastně jako v zásadě jako nabízelo se přihlásit a říct, hele, my tady chceme Létokruh taky. 4 dny nabité hip-hopem, rockem a popem se nesly v opravdu dobré náladě a lidé si každý moment užívali. Já myslím, že to je super, že tady aspoň něco žije v Hradci Králové. Některé festivaly v okolí byly zrušené, třeba Hrady, což je škoda. A já jsem tady rád a líbí se mě tady a je to tady skvělý. Jsem ráda, takový pohodička, příjemný, dobrý. Hlavně, že svítí sluníčko, tak máme se všichni dobře. Krásný to tady je, moc pěkný. Jsme vůbec rádi, že se vůbec nějaký akce jako podnikají, že jo, když byla taková krize, jaká byla. Moc se mi tady líbí. Je tady velice příjemná atmosféra. Dezinfekce už je součástí našeho života a ani ta nemohla chybět na festivalu. Nicméně se nejednalo o jediné opatření. Zredukován musel být například i počet návštěvníků. Máme tady vlastně 3 sektory. Levej a pravej sektor po 1000 lidech a je tady VIP sektor po 500 lidech. A festival uzavírá náš Express. Už za týden se na vás opět těším. Mějte se krásně a na viděnou.